Ahoj, vítejte u dalšího videa na kanále Fotbal bez limitu. Já jsem Luke a v dnešním tutoriálu ti naučím zase nějaký freestyle. Společně si ukážeme, jak se dělají nožičky v sedě. A ty vypadají takhle. Předtím, než ale začneme, jako obvykle, nezapomeň dát like, kliknout na odběr a hlavně na zvoneček. Pokud jsi připravený, můžeme jít na to. Nožičky v sedě, jak bychom si mohli myslet, jsou podobné nožičkám ve stoje, ale tak tomu vůbec není. Nožičky v sedě jsou úplně jináčí kafe. Jak jsme si říkali v tutoriálu na normální nožičkování, máš to tady na kartě, tak u normální nožiček ve stoje jsme se snažili nožičkovat takhle špičkami. To u nožiček v sedě vůbec neplatí. Tady se zase naopak snažíme nožičkovat nártem. Vlastně tady tou plochou, kde máme na vodě tkaničky a tou si odrážíme míč. Což je vlastně úplně jinačí způsob nožičkování, na který jsme doteďka byli zvyklí. A hlavní další věc u nožičkování v sedě je to, že musí se takhle pěkně podepřít ruce na zem. Vlastně, jak můžeš vidět, já jsem takhle pěkně podepřený a můžu v pohodě kopat míč a mám vlastně podporu těch rukou. Vlastně v nožičkování ve stoje, tam člověk jenom stojí a začne kopat do míče. Snaží se, aby byl ten míč v jedné přínce a to je všechno. Tady u nožičkování v sedě si musíme dávat pozor na strašně moc věcí. A hlavní z těch věcí je to, aby jsme měli pěknou stabilitu a byli takhle podepření. Jako fakt se neboj, ty ruce si dát kolikrát i trošičku dál a ať máš pořádnou jistotu v tom nožičkování. Ať se třeba nějak nespaneš do boku, nebo dozadu, nebo dopředu a tak dále. Další věc, kterou se liší nožičkování v sedě od normální nožičkování, je způsob učení. Vlastně u nožiček jsme ti říkali s Davem, že ty si ten míč máš vyhazovat takhle s rukou. Což vlastně u nožiček v sedě vůbec nejde. Člověk si ten míč nemůže vyhazovat rukou, protože by nebyl podepřený. Takže teďka ti detailně vysvětlím dva způsoby učení, jak se i ty můžeš naučit nožičkování v sedě. Způsob číslo jedna, jakým se můžeme naučit nožičky v sedě, je takhle, že si míč vlastně zcvaknu mezi nohy, takhle mezi boky našich nohou. Takhle si ho zcvaknu, vyhodím, dělám jednu nožičku a zpátky. Pokud zvládnu jednu, zkusím dvě. Vyhodím, jedna, dva a zase zpátky. Tohle je určitě nejzákladnější způsob učení nožiček v sedě a určitě bych ho doporučoval. A pokud zvládneme takhle nožičkovat na pravé noze nebo silnější noze, u mě je to ta pravá, potom se můžeš přesunout i na levou nohu. Na to bych určitě kladl důraz, ze začátku se snaž vlastně dělat ty nožičky i na slabší nebo na levou, podle toho, jestli jsi pravák nebo levák, ale určitě hned ze začátku se zaměř i na slabší nohu a ti co nejlíp můžeš vytrénovat. A potom vlastně se ti to pomůže, že můžeš takhle dělat triky na obě nohy. A levou nohu zase samozřejmě úplně stejným způsobem, takhle si stvaknu míč, jedna, zpátky, jedna, dva, zpátky, jedna, dva, tři, zpátky a tak dále a tak dále. Potom, jak zvládneš obě nohy, můžeš je takhle pěkně kombinovat, vždycky tou levou si pomůžu, když mi to trošičku utíká, tak tou levou si to takhle pěkně zachráním a zase zpátky. A takhle můžeš trénovat pořád a pořád dokola. We'll be right back.
způsob číslo dvě, jak se můžeme učit nožičky v sedě, je z flick-upu. Míč si takhle podeberu nohou, dělám flick-up a začnu dělat nožičky. Toto už je taková rozvinutější varianta, ale někomu to třeba sedí víc, než to vyhazování takhle tou nohou, takže určitě je to další z variant, jak se tyhle ty nožičky můžeme v klidu naučit. Teďka detailně vysvětlím, míč si takhle podeberu nohou, míč si naroluju, udělám flick-up jednu a zpátky. A takhle zase tím samým způsobem můžu udělat dvě, tři, čtyři a tak dále. Míč si podeberu, dělám jedna, dva, zpátky, jedna, dva, tři, zpátky a tímhle tím samým způsobem si ten míč můžu kontrolovat. To samozřejmě další jedna z variant, jak se tyhle ty nožičky můžeme naučit, ale určitě bych preferoval spíš tu první variantu, když si ten míč takhle vyhodím a můžu dělat nožičky. Tohleto variantou jsem se i já samotně naučil nožičkování v sadě, takže určitě bych doporučoval tu první variantu. Ale ta druhá varianta je taková obměna. Pokud třeba někomu nesedí to vyhazování nohou, tak samozřejmě potom může udělat ten flick-up. A zase úplně tím samým způsobem. Udělám flick-up na silnější nebo na slabší nohu, udělám jednu nožičku, pak zase zpátky, dvě, tři a tak dále. A takhle úplně samým způsobem, jako u toho prvního způsobu, se učím nožičkovat v sedě. A vlastně v tomhle tom je to takový ten samý princip, jako u nožičkování ve stoje. Furt zkouším dokola, furt se snažím i si stanovit nějaké rekordy, ze začátku třeba 10, 20, 30 a snažím se dělat co nejvíce nožiček. A ještě jak jsem zmínil na začátku, určitě jsem zaměřen na to, abys byl pěkně takhle podepřený. Jak člověk má takhle tu stabilitu, může pěkně dělat ty nožičky a těma rukama si i pomůže. To je hlavní, jak takhle dělat ty nožičky. A samozřejmě i taky ty nožičky jsou nejlepší, když takhle lítají pěkně kolmo nahoru, takhle v jedné přímce. Představ si, že máš takhle obličeje rozpůlený na půl vlastně a ty nožičky by ti měly takhle pěkně lítat, takhle pěkně nahoru a dolů v té samé přímce, aby měl co nejlepší kontrolu nad míčem. Samozřejmě někdy se to nepovede, někdy ty nožičky uletí buď doprava, doleva, dopředu, dozadu, ale potom vlastně i těma rukama si můžeš pěkně vyrovnat tu pozici toho těla a tím vyrovnat i ten míč potom při nožičkování. A pokud zvládneš nožičko bez problému, můžeš si potom s míčem různě pohrávat a třeba tvořit kombinace, jako jsou právě tyhle. Tohle byl stručný návod na to, jak se naučit nožičkovat v sedě, třeba jako Lionel Messi nebo Ronaldinho. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like, kliknout na odběr a hlavně na zvoneček. Taky se mrkni dolů do popisku, máme tam odkazy na webové stránky a na naše sociální média. Instagram, Facebook a TikTok. Taky nezapomeň tohleto video sdílet a u dalšího videa čau.